Jak mít tu nekonečnou motivaci bez vyhoření? Jak dotáhnout své vize opravdu do konce? Bez naštvání na sebe, že jsme to zase prostě nedali. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč každého napadají jiné a často nereálné sny? Důvod je jediný. Chtějí být realizované a zažité na vlastní kůži. Že to nejde? Nám se to povedlo. A tak nepochybuji ani o vás. Krok za krokem vám filmem Elegantně maraton ukážeme přesně jak. A můžete u toho mít klidně děti. A to rovnou 4. Stejně jako jedna z běžkyň. Ale nebojte, film opravdu není o běhu, ale o maximálně otevřeném srdci ve spolupráci s rozumem. A tak dotáhnout jakýkoliv sen a vizi cíl do konce. Skupinu 12 běžců jsem terapeuticky vedla já a můj kamarád nám dělal skvělýho trenéra. No a všichni jsme ten cíl splnili. Je to tedy film, kde vám ukážeme cestu od té části cesty, která není vidět a není snadná. Kdy? Ve čtvrtek 4.4.2024. Od 17.00 do 19.00. Bude nám patřit celý kinosál. Jak tato obrovská událost začne? S profesionální živou hudbou, violou a pianem. Možná na slzy dojetí dojde už na začátku. Myslím si, že ty moje. Na úvod řeknu pár slov, proč vlastně celý film vznikl. Pak si pustíme samotný film, zasoutěžíme si, abyste si domů odnesli něco i hmotného. Myslím si, že se pořádně zasmějem, protože jsou zvány i děti veškerého věku. A dáme si samozřejmě skvělé jídlo a pití. Vás tedy poprosím o jedno. Prosím, nezlobte se na mě, až domů dorazíte po této obrovské události a nebudete moci usnout. Film Elegantně maraton a další velkolepé události, které pořádáme, vás zase nabije motivací a zase dodá tak obrovskou dávku energie na několik týdnů a měsíců. Ale to už víte všichni sami. Na některé milé tváře a jejich záře se těším opakovaně. A s někým to bude naše poprvé. To hlavní je, že se všichni uvidíme osobně. Děkuji za vaši důvěru, za i mnoha letou věrnost a vaše Evelyn. Těším se moc.